pič. Takže čau lidi, tady je Lagi22 a na to na sebe ty draku. Frosty. Je to trošku Teda. Čauko lidi, tady je Frosty. No, tak my vám chceme, jsem rozsuchaný, říct úvodku, že na tomto kanálu se bude natáčet League of Legends. You don't say. Motherfucker. Hulí mi draka. No a budeme natáčet ještě spoustu dalších her, vlogy možná. Nope. Ty nechci vlogy? Idylino! Právě jsme... Zákeřná švestka. Já už se radši kraju. Aha, no tak dobře. Od prostě můžete čekat, že bude dělat píčoviny a takovýhle možný věci. Jsme začátečnícky levely v League of Legendsu. Já ne teda. No, tak proto si kopil XP boosty. No, tak prostě si kopil XP boosty, předehrám mě level, je to 16 a já jsem 12. Bohužel. Neukazuj mi fakače a neházej tam ty švestky. Takže, jsme na zahrádce. Na školní zahrádce. Ne na naší. Vybíralova. Přesně tak. Řekneme ulici, ne? Tak počkejte, tady je Cibulova. Cibulova! Můžu se tady sbírat cibuli. Ukaž mi tu cibuli. Cibule. Tak krademe cibuli. Tak pojídej. To vypadá jak tráva, vole. No Ne. tak prostě budeme natáčet i CSko. Jaký? Nejdřív budeme natáčet ten Source a potom budeme natáčet Global Offensive. Já ho mám koupený v obě dvě, no a on si to stáhne. Za pár vteřin. Budeme dělat tutoriály, jsme připomínáme. Ty vole, co do toho flákáš cibulí, vole? No tak prostě já budu natáčet tutoriály. Já možná taky? No. Řekla možná. A rovnou udělám ten tutoriál na CSO. Zadáč. Víte co? Tak si nejdřív musíš sehnat ten mikrofon, víš? Já mám mikrofon, kdyby něco. Ten face tam měl dát. Ne, foť si kokot. Draku. No, To musíme natočit ještě jednou, tohle, vole. ne, to jde. S těma píčovinama to na YouTube nedám, vole. Právě, že my jsme píčovský kluci. No tak povídej. No a prostě si těšte na naše videjka. Už točíme. Vypadám jak 2 Minja, minuty. kdyby něco. No to vypadáš teda, no. Já jsem to neudělal, že jsem se tak narodil. Já jsem pokaždý jako swagger A já jako cibulák. a já jako švestka, vole. Nevíte se, proč se na YouTube jmenuji Lagi21, protože to jméno vzniklo mýho předchozího kanálu, že jsem natáčel, měl jsem Lagi i mrtko. Co je, vole? Ti natáčím, ty buzerante. Já budu natáčet tebe, dej mi tu kameru. Nope. Řekni to do prdele s tím kanálem. No, že máme kanál League of Legends. You don't League of say. LP. No. A budeme natáčet, můžete se na to těšit. A doufám, že vás naše videa pobaví a tak dále. No, tady hraje cibuli. No, a teď by byl čas na mě. Interview, bitches. Je čas na Vaška, vydraci. Takže, něco o Vaškovi. O Frostym. O tom velkým takový. Jo. Není chybička. Takže čau, já jsem Frosty a budu natáčet tady s Lagim. A má rozbitý dveře a jízl za strany. Budu si dneska kupovat nový sklo za 25 000. Já si prdel nedělám. Hrál lolko. Nasral se. A Vzal myš. ta myš prolítla dveřma. Já jsem nečekal, že se do toho trefím. Ne, ty toho zapomněl, netrefil ses. Jo, a potom má rozmrdlý po stěně vajíčko. To je už Na stropě kečup. ketchup. No tak dobře. Já mám zase, a máme oba dva psy a jeho pes mi šukal nohu. To je pravda. No, ale to už je moc. Ale. Zase. Tak se vrátíme k tomu, že budu natáčet na kanálu League of To už si říkal. Neříkal. Jsem to nedořekl kvůli tebe, vole. Děkuji. Jinak moje reální jméno je Vašek. Já nebudu říkat své jméno, je to trápné. Jsem Milan. Ach jo. Nevíš, že si vypadám jak Číňan. A je to Číňan, negovado. Ty držíš boty skinheade. Co to je? Klidně se s tou helmou. Proletí to nějakým sklem a bude to v píči. No to proletí, no. No.
No, ne! Záběr na švestku. Vyser se na ty švestky. Vyser se na ně. Rýčov švestka. Jo, a náš tým se bude jmenovat Apple of Legends. Ale až od 30. nebo 25. levelu Od 30. Nebo od 25. můžeme. Ale to je na píču. Já si koupím XP hůřce, aby jsme to měli Jo, rychlejší. takže řekneme nám naše oblíbené postavy. Moje oblíbená postava Kha'Zix. Bude Týmo. Jsem si myslel. No, nejsme zase takový nubové, jako jo, celkem jsme se to i naučili. Nechtěli jsme hrát vodeničky, protože by to bylo tak trošku na hovno. Já jsem začal Hodně na hovno. Ale Vašek začal později. to se nevyučila. Hele, víš co, budeme si říkat, přezdívkama bude to lepší. OK. No, tak je to taková trošku přespolní úvodka. Ale jako doufám, že se vám to... informačka. No, prostě doufám, že se vám ta úvodka a informačka bude líbit. Snad na vás nebylo moc těch informací zastraných. Ne zastraných, nebudu zprostý, mamka by nadávala. A tak já řeknu, kdy budu natáčet, až budu mít opravnýho kompa, což bude ve čtvrtek. Budu si muset pořídit nový sluchátka s mikrofonem, takže SteelSeries za 1244 korun z Alzy k Vánocům. Takže se budete moc těšit na dobré videa ode mě a hovácké videa. No. Tímto zdravím. A já mám jenom sluchátka od Axe. A mikrofon mám v počítači. Mikrofon má v počítači, no. Mám totiž noťas. To je borec a tak něco o nás plánujeme do budoucna bydlet spolu. No, a to budou potom let's play jako Hovado. našla jsem mini švestku. Na. No, tak prostě To budou let's play možná k 3 hodinový, možná víc. plánujeme bydlet spolu a náš věk můj je 13 a Vaškův 12. To jde. Tak. Tenhle jsem rok mi bude 13. Aha, jo, vlastně, jo, ty vole. Jsi mi o rok mladší. Vlastně ne o rok, prakticky. O rok. Je mi 12, to bude 13. Tenhle rok, bude bude. 13. Tenhle rok? No tak vidíš, to není o za celý. měsíc. No, jo, to není o celý rok. 11.6. Tak to jsem starší od tebe asi na 3 měsíce. To jde? No, tak a budeš ty oči. Face. Don't cry. Dneska to byla pecka, protože záběr na kytku. Ta kytka nám změnila svět. Fuck. Do prdele, naše kytka. Počkej, pohřbím. Kytka pozvadnosti. Fuck. More, já to chtěla hodit tvůj svatební dar. Natáčeli bychom i let's play třeba, že bych si půjčil od kámoše brejle, ve kterých je webka, že bychom natáčeli třeba nějaký drastický cesty. Hodně drastický cesty třeba na kolobkách nebo na BMku, akorát, že nemůžu se držet. Já nemám žádný brýle. Mám prostě Já jo. Denis. Denis? Jo, co jsou takový brejle, ve kterých je kamerka. Hele, tenhle už to začíná být nudný, takže to radši nezačíná. Teď prv to nebude. Já... Skurvený kalibr. No do prdele, že jsem zapomněl, co jsem chtěl. Do prdele? Já jsem to... Co tam dělá ta kytka? Ta kytka tě miluje. Jdu si dát cibuli. No a ještě něco o nás, je mi 13, teda 12, jmenuji se Vašek. To si říkal. Moje záliby jsou hraní florbalu, fotbal. Já taky. Jezdění na koloběžce, nejde to okousaný? Trošku. Žraní cibule. Ta cibule je dobrá. Jediný, co je tady A zralý. dělat píčoviny s lagy. Přesně tak. Řeknu jednu věc, máme stejný záliby. Úplně stejný a mám takový menší pocit, že jsem jde bengoš, takže to radši ukončíme. Moje máma jsem jde. No právě, tvoje máma je bengoš. Kež by ne, vole. Mám zase radu. Sorry za to, že kameru tamhle ten strom, ale při žraní cibule a kamerování je to těžké. Cože? What the fuck is this? Víte, jak máte jakoby v kamere ty čtverečky? Třeba jak vám to zaměřuje na obličej, tak mě to zaměřilo tamhle na ten strom. Jakože to má obličej, no. A na Vaška mi to nezaměřilo. No konečně. Strome. A díky Vaškovi a díky té historce, jak rozflákal to sklo, u těch dveří to myší, tak mám v prstě sklo.
zítra půjdu na vyndávání stehů a na rentgen. Jestli to tam znovu bude, tak půjdu zase na řezání. To už mám rozřezaný tolikrát, že se to nedá ani spočít. Už jde. Ty skinheade. Jinak řekni, jaká je sledou prdel. Jo, s Frostym je ta největší prdel na světě a našel jsem asi brambory. Kromě naříka. Fakt. Řekni něco o minaříku. Minařík je pí. Minařík je pičauzená, vole. Ani prdel s ním není, vole. Hele, už bys neměl to prostě jestli to video. Fuj, brouk do piči s ním. Počkejte. Prostě, že jo. Tam je někde na fuj něco mele po noze. A to nemáš práva. Mám VTčka. Trošku děravý. Máš tam mravence, vole. Trošku děravý. Ale to díky Frostym. Ne, vlastně ne, to nebylo díky Frostym, to bylo díky jednomu klukovi, kvůli kterému nemám brzdu a kvůli kterému musím brzdit těma botama. Jako? Jo. To bylo kvůli komu? Bo mi to totiž odmontoval tu brzdu, já jsem jela, ona mi cest... Co? Kdo minařík? Ne, to je debil. No, a někdy zkusíme zahrát s minaříkem a uvidíme, jak je to degešák. Jo, a pozveme ho do videa. Jo, bude prdel. A uvidíte, jak to lámí, vole, jak mu budou vyžírat kily. Já mu budu vyžírat kily, hej, ale jako zakazík se, doporučuji vám tu postavu a týma taky. Za týma se peckově vyžírá a zakazík se dáte všechno. Protože normálně na mě někdo napíše help, ne, že je třeba na topu, má tam 2 kam, já tam přijdu, Ečko, kvečko, double kill, pecka prostě. Tak mi to, jak mi to tak Xinza. Jo, takže Vašek bude hrát asi za Xinza, tomu to jde. Já jsem si ho kvůli tomu, aby hrál Vašek, neboli Frosty, na mém účtu. Jo, a my hrajeme na tom, na EU Nordic East, neboli na severní a jižní Evropě. A doufám, že tam budete hrát taky. Jmenujeme se stejně, jako jsme právě řekli. On je Frostix 6 a já jsem Lagi 21. Velký L. Do pičistý. A moje velký. A tvrdý I. No, tak nějak. Bez mezer. Bez mezer, no. Sedřená noha. Jen tak malinko. Jo, a jestli máte chuť na kanabis, na energetický drink, zajděte si do Maxíka u skateparku. Doufám, že nás to někdo bude sledovat aspoň. Fakt se nadívte, právě jak Main Juice. Dobrý, nevypl jsem to. Už je to nějaký dlouhý. Už je to dlouhý, bychom to mohli vypnout. My natáčíme úvodku. Co? My natáčíme. Já věřím, že se vám to hodí. Jestli to nebudeš smát. Ne, Mám zavolat ředitele. ne. Nedajete. Já jdu na školskou radu. Nic Jestli se nebudeš smát, tak to skončí trochu jinak. OK, tady střely. To jde. Oba dva. Já se o to tady starám. Když ne, budete ještě povalovat. Joj. No tak nic, no. Tak to bude pecková úvodka. Joj. Ašku, podrž kameru. Nastav to na mě jako. Ozvat trochu. Kameru? Totoč to robi. Tak polez Vašku. Tak ten zase. Tak asi tu úvodku končíme. Takže loučí se s váma Lagi a Frosty. Tak čus.